už, jo, už to je. Takže Slepotice, okres Pardubice. Účastnice ligy okresu Pardubice letos obsadili čtvrtou příčku a jejich osobák je 18-26. Takže uvidíme, jestli se mu podaří tak na půdě Dřevoklechu národní podnik překoná. Tak to je škoda 19-29. Určitě nic katastrofálního. Myslím si, že ještě děvčata ve složení.